Organická chemie byla do předminulého století chápána jako chemie takových sloučin nebo takových látek, které jsou potřebné pro živé organismy a tvoří tedy jakousi živou hmotu. No a předpokládalo se, že se takové sloučeniny nedají uměle vytvořit v laboratoři z anorganických sloučenin. V 19. století ale přišel na řadu německý chemik Friedrich Wöhler, který přišel na to, že když termicky rozložíme, nebo jednoduše zahřejeme na vysoké teploty kyanatan amoní, což je anorganická sloučenina, tak dostaneme nebo vytvoříme močovinu, což už je organická sloučenina. Takže totálně porušil nebo dal konec té původní vitalistické teorii, že organické sloučeniny nelze připravit bez jakési živé energie nebo živé hmoty. No a dnes je tedy organická chemie chápaná jako chemie těch sloučenin, které jsou z většiny části tvořeny právě uhlíkem, nebo respektive jedná se o chemii sloučenin uhlíku. Sloučeniny uhlíku v organické chemii popisujeme stejně jako v anorganické chemii řadou vzorců. Nejjednodušší z nich je vzorec takzvaně empirický. Empirický vzorec mi udává relativní zastoupení jednotlivých prvků nebo hmotnostní zastoupení jednotlivých prvků ve sloučenině. Takže v anorganické chemii se jednalo o ten samý typ vzorců a zapisoval se takto do složených závorek nebo do svorek. Co nám takový vzorec může říct? No, relativní zastoupení znamená, kolik hmotnosti celé sloučeniny je tvořeno právě jednotlivými prvky. Takže když molekulová hmotnost atomu uhlíku nebo uhlíku obecně je plus minus 12 gramů na mol, no a molekulová hmotnost už ne uhlíku, ale vodíku je plus minus 1 gram na mol, tak jestliže já mám tvořenou sloučeninu s relativním zastoupením jedním, nebo že na jeden atom uhlíku připadají dva atomy vodíku, tak tedy, když podělím potom 12 gramů uhlíku z celkových 14, 12 plus 1 plus 1 je 14, 14 gramů, respektive pokud to budu chtít pro vodík, tak 2 gramy lomeno 14, podělím tato čísla, dostanu jakýchsi 85,7% nebo 14,3% zbytkových. To znamená, že celá sloučenina je z 80 nebo necelých 86% tvořena hmotnostně uhlíky, zatímco ze 14% vodíky. Pokud já bych chtěl nějakou konkrétní takovou sloučeninu, tak už musím použít vzorec sumární, který mi už řekne mnohem víc. Tak, CH2 a budu jej mít třeba 6x. Teď už mám nějakou konkrétní sloučeninu, která už dává smysl, nicméně pořád pro ní platí, že je z 86% tvořena uhlíkem hmotnostně a ze 14% hmotnostně vodíkem, protože samozřejmě mám tu dvojnásobný počet vodíku než uhlíku, takže musíme říct nebo zdůraznit, že se jedná o hmotnostní zastoupení. Samozřejmě takováto sloučenina nebo takovýto vzorec mi o sloučeně moc neřekne. Proto používáme ještě lepší vzorec a takzvaný strukturní vzorec. Strukturní. V anorganické chemii se sumárním vzorcem většinou končí, pokud nechceme znát přesnou strukturu, protože sumární vzorce anorganických sloučenin jsou velmi jednoduché a řeknou nám toho mnohem víc než zde. Strukturní vzorce organických sloučenin nám toho řeknou ale mnohem více. Mám 6 uhlíků, já už tedy vím jako předem, že ano, jak nebo ne předem, ale už mám nějakou zkušenost s organickou chemií, tak už vím, jakým způsobem jsou uhlíky v dané sloučeně uspořádány. Takže jsou uspořádány do kruhu s tím, že na každý uhlík připadá
připadají dva vodíky. Takto. Tak. Teď už mám strukturní vzorec tohoto nebo této sloučeniny, kde mi v podstatě mám rozepsané všechny vazby, vidím, kolika vazné jsou jednotlivé atomy, vidím celou tu strukturu, můžu s ní nějak dále pracovat. Při reakcích je tento vzorec velmi důležitý. Samozřejmě, jak vidíme z časového hlediska a samozřejmě i z prostorového hlediska, je tento vzorec velmi nevýhodný, náročný, proto se od něj často upouští a používá se takzvaný vzorec racionální. To je vzorec, který v podstatě mi řekne všechny tyto informace, nicméně se tolik nenadřu. Jak si můžu všimnout, tak tady mám v sumárním vzorci napsáno, že je sloučenina tvořena 6 skupinami CH2. CH2 skupina je v podstatě každý jeden tento malý trojúhelníček. To znamená, že pokud mi se nebude chtít opisovat už po 8 na jeden a ten samý papír pořád dokola tento vzorec, tak si vystačím s tímto, kdy ke každému uhlíku připíšu 2 vodíky. Protože já už vím, že uhlík má vždy 4 vazby, vždy sousedí s 2 uhlíky a s 2 dalšími kyslíky, tak si můžu dovolit tento vzorec. Nicméně já, jakožto zkušený chemik, kdy už pracuji s touto sloučeninou několik let a několik rovnic, jsem už samozřejmě nějakým způsobem vyčíslil, spočítal, blablabla, tak mě i pořád tento vzorec dosti zatěžuje a zpomaluje. Proto já můžu, nebo nejenom já, ale obecně každý organický chemik celou sloučinu zapsat tímto lehkým racionálním vzorcem. Protože u organických chemiků nebo organické chemii existuje jakási úmluva, že každý jeden záhyb ve sloučení je tvořen jedním uhlíkem. To znamená, zde mám uhlík, zde, zde, zde a zde. To jsou všechno uhlíky spojené vazbami. S tím, že my máme už nějakou představu o tom, jaké atomy mají jakou vaznost, to znamená, kolik vazeb z každého atomu musí vycházet, tak jsme jednoduše schopni dopočítat, kolik atomů vodíku ke každému uhlíku dosadit. Když už jsem zmínil tu vaznost, tak si můžeme ukázat vaznost těch nejzákladnějších sloučenin. Tak, zde můžeme vidět, že uhlík je vždy čtyřvazný. To znamená, uhlík je čtyřvazný. Rovnou si ukážeme i vodík, který má tedy vždy pouze jednu vazbu, to znamená ten je jednovazbný. Vždy z něj tedy musí vycházet pouze jedna vazba. Další sloučeniny, které se často vyskytují, jsou kyslík a dusík. Kdy kyslík si můžeme ukázat třeba na molekule vody, i když je to organická sloučenina, ale ta vaznost těch atomů je vždy stejná, ať už v anorganické nebo v organické sloučenině, tak můžeme vidět, že kyslík je tedy vždy dvojvazný. Takto. Dusík, tak to si zase ukážeme. To je škaredé N. Dusík si ukážeme na amoniaku, nebo respektive tady můžeme taky ukázat dusík v naší močovině. Tak, tady v močovině máme jednu vazbu s uhlíkem a 2 vazby s vodíkem, takže 3-vazný. Tak, dále se ještě vyskytují halogenidy, nebo respektive halogeny. Ty si můžeme ukázat například na halogenovodících, to znamená chlorovodík, bromovodík, jodovodík anebo fluorovodík. To znamená, že halogenidy obecně jsou v organické chemii, nebo respektive i jinde. No, jinde už to zase tak není pravda, takže budeme počítat v té organické chemii, že jsou nejčastěji nebo vždy jednovazné. Těžší to potom je s atomy, jako jsou, nebo z prvky, jako jsou síra nebo fosfor, tam je to takové proměnlivější, takže vaznost je třeba zapamatovat si právě u těchto prvků. Takže jako shrnutí,
Organická chemie je tedy v nynější době brána jako chemie sloučenin uhlíků. Už se nepředpokládá, že organické látky nelze vytvořit nebo připravit v laboratoři uměle. Sloučeniny organické popisujeme stejně jako anorganické sloučeniny několika typy vzorců, empirický, relativní zastoupení, hmotnostní, sumární, v podstatě jednoduše takový souhrný vzorec, kde vidím, v podstatě takový vzorec mi nic neřekne, že ano, v anorganické chemii už mi něco řekne, v organické jej musí rozepsat do takzvaného strukturního vzorce, který je ale časově velmi náročný, takže se používá racionální, buď takovýto, nebo u jednoduchých struktur, jako je tato, tento nejjednodušší vzorec. Pamatovat na vaznost, tedy vzpomenout si, že uhlík je čtyřvazný, to znamená, vždy z něj musí vystupovat čtyři vazby. Je jedno už, jestli to bude takto čtyři vazby s každý s jiným atomem, nebo jednoduše třeba takto. Vždy každý uhlík má ze sebe čtyři vazby. Zde taky čtyři vazby. Kyslík zase může být buď to dvojvazný, tady vazba s každá s jiným atomem, nebo může být kyslík i dvojvazný takto, například třeba s dusíkem, něco takového může existovat, zrovna anorganická sloučenina nevadí. Dusík rovněž může být třívazný s několika různými atomy, nebo zde máme dvojnou vazbu s jedním atomem, jednoduchou s dalším atomem, no a halogeny, ty jsou vždy jednovazné. Takže na to pamatovat a určitě kouknout na nějaké řešené příklady na procvičení tvoření empirických, sumárních, strukturních a racionálních vzorců.